Ahoj sedmáci, vítám vás v novém týdnu u videa z literatury. Jsme momentálně v období takovém temném, které nazýváme středověk. Společně jsme si ukázali už nějaké základní prvky středověké literatury. Řekli jsme si něco o středověkém dramatu, probírali jsme divadelní hru Mastičkář, také jsme si řekli něco o duchovní, nebo náboženské středověké literatuře a o světské literatuře. Dneska jsou na programu eposy. Když si zazpomínáte na naše literární pojmy, tak zkuste si vzpomenout, co to je epos. Eposy jsme probírali už v 6. třídě. Tak, epos je dlouhá veršovaná skladba. Ano, to znamená, je třeba vědět, že ten příběh bude delší, že bude ve verších. To znamená krátké řádečky, dost často se rýmují. No, v eposu vystupují různé mýtické bájné, bytosti, nestvůry, někdy tam zasahují i bohové a podobně. A především jde o to vyprávět příběh jednoho hrdiny. Když jsme ve středověku, kde jsme si minule ukázali nějaké obrázky, tak si jistě všichni vybavíme skutečné hrdiny, rytíře, zářivé zbrojí, jak se utkávají ve válečných a bojových konfliktech a jsou ochotní položit svůj život za svého krále. A přesně na tomhle to jsou právě založeny i středověké hrdinské eposy, kdy hlavní hrdina je vlastně někdo, kdo se snaží skutečně bojovat proti zlu, bojovat proti různým nepříjemnostem, většinou slouží nějakému králi, plus navíc je v tom ještě nějaký milostný cit nějaké ženě. Každý stát, každá země má nějaký svůj středověký epos, svého bájného hrdinu. Vy je za chviličku uvidíte v prezentaci ode mě. Máte i tady v hravé literatuře na straně 32. Ke každému tomu eposu si řekneme nějaké základní informace. Takže koukněte se teď prosím na prezentaci. Takže tady středověk a jeho středověké neboli evropské eposy. Hrdinské eposy a romány. Hlavním hrdinou je tedy čestný, udatný, statečný bojovník, který je zamilován do nějaké své vyvolené ženy, slouží nějakému pánovi, nejčastěji králi a vykonává samozřejmě hrdinské činy a skutky, znamená bojuje. Jsou tam také třeba různé nadpřirozené bytosti. Tyhle ty eposy měly vliv na celou Evropu, dochovaly se záznamy z 8. až 12. století. Jak jsem řekla, eposy jsou veršované, to znamená, byly většinou přednášené za pomoci loutny, je zpívali různí potulní pěvci, trubadůři. U nás a v Německu se jim říkali minnesängři. Později z těchto eposů vznikaly velmi oblíbené rytířské romány. Můžete zazpomínat třeba na krále Artuše, rytíře kulatého stolu a podobně. Teď už jdeme ale na jednotlivé eposy. Píseň o Rolandovi. To je epos, který pochází z Francie, je datován někdy kolem roku 1100. Hlavním hrdinou je nebojácný Roland, který slouží ve službách krále Karla Velikého. A v jeho jméně vlastně bojuje. Bojuje proti Saracenům, v tomto boji bohužel ale padne. Na prvním obrázku můžete vidět kresbu, kterou nakreslil malíř právě podle tohoto známého eposu. Na druhém obrázku vidíte potom přepis vlastně toho eposu, jak zhruba vypadal. Samozřejmě nepočítejte s tím, že bych se ty eposy dochovaly vždycky úplně celé. Ze Španělska pochází píseň o Sidovi. Ta je datována někdy kolem roku 1140. Hlavní hrdina je Rodrigo Díaz, tomu se ale všude říká po španělsku Sid. Sid se nepohodne s králem a musí tedy odjet pryč. Rozhodne se ale, že bude za krále bojovat a bojuje velmi statečně proti Maurům a díky tomu si vlastně zaslouží od krále
milost a jeho žena a jeho dcery mohou odjet za ním. Takže nakonec to potom šťastně dopadá. Opět vidíte dva obrázky, jeden je z kresby podle tohoto eposu, tedy od malíře, a druhý obrázek je opět vlastně to, jak ten text vypadá. Opět připomínám, vidíte, že je to veršované. Řádky nejsou napsané až do krajů. Anglický epos Beowulf, ten je velmi starý, pochází z 8. století. Původně měl 3182 veršů, ne všechno se samozřejmě dochovalo. Má dvě části. V první části mladý hrdina Beowulf odjíždí do Dánska, protože tam všechny terorizuje takový hnusný lidožravý netvor z bažin jménem Grendel. Beowulf Grendla přemůže. V druhé části, ta se odehrává o mnoho let později, Beowulf už je starší, stal se z něho král. Někdo ale ukradl klenot z pokladu, který hlídal ohnivý drak. To samozřejmě draka rozlobilo a tak začne terorizovat celou zemi. Proto se Beowulf s ním vydá do boje, přemůže ho, bohužel ale v tomto boji sám umírá. A jako hrdina je také pohřben. Opět vidíte nějaké obrázky, nahoře jsou kresby, na té první je nestvora Grendel, na druhé je Beowulf, když bojuje s ohnivým drakem. A dole opět vidíte obrázek, jak vypadá ten text. V Německu vznikl epos Píseň o Nibelungích. Někdy se mu také říká podle legendy Nibelungů v poklad. Byl vytvořen někdy kolem roku 1200. Také má dvě části. V první části máme hlavního hrdinu Siegfrieda. Ten získává neviditelný plášť a bájný poklad Nibelungu, když zabije draka, který ho hlídal. On se vykoupe v jeho krvi, díky tomu může být nezraditelný. Ovšem, nevšimne si, že má na zádech nalepený list, a tak tam je jediné jeho slabé místo. Chce získat princeznu Krimhildu, a tak pomůže jejímu bratrovi získat jinou princeznu Brunhildu. Jenomže Brunhilda miluje Siegfrieda, a tak je pozve na návštěvu, tady je Siegfried zabit. V druhé části manželka Krimhilda se chce pomstit za smrt Siegfrieda a tak se vlastně sežene novou armádu a pomstí vraždu svého milovaného muže. Opět vidíte dva obrázky. Vrchní obrázek kresba, to je Siegfriedova smrt. Druhý obrázek, který je níž, opět jak vypadal ten text. Ruská legenda Slovo o pluku Igorově pochází někdy z konce 12. století. Hlavním hrdinou je kníže Igor. Igora mají všichni velmi rádi, celý lid. A když je v boji zajat, tak to všechny rozesmutní. Celý lid strádá, dokonce i jeho manželka velmi pláče. A je to opravdu velmi nešťastné v tom textu. Jemu se ale nakonec podaří uprchnout, díky čemuž vlastně celá země se raduje, všichni mají velkou radost, on nakonec děkuje za to, že se za něj modlili a podobně. Tady vidíme různé prvky z ruského folkloru, právě spojení toho vládce a lidu. Opět vidíte dva obrázky, jeden je malířská kresba a druhý je pozdější přepis. Vedou se totiž diskuze, jestli skutečně tento epos pochází z té dávné doby, anebo byl spíš uměle vytvořen, takže neexistuje žádný starý dochovaný. Další epos Alexandrejda nebo Alexandrejs záleží, odkud bereme. U nás vznikla v českých zemích ve 13. století, ale předtím již byla známá latinská verze i německá verze. Alexandrejda vždycky vypráví o Alexandru Velikém, což byl makedonský král, který dobyl mnoha území a samozřejmě byl speciální svými hrdinskými činy. U nás ta česká verze trošičku naráží vlastně na našeho panovníka Přemysla Otakara II. Chceme ukázat, že i náš panovník je byl statečný jako Alexandr Veliký. Opět můžete vidět dva obrázky, nahoře kresbu k věnovanou tomu eposu a dole je tedy zápis. Když si všimnete, zápis je v našem starém českém a staroslovenštině, vlastně na našem území.
Poslední epos, který byste měli znát, je epos Tristan a Isolda. Je to francouzský epos, který vznikl podle dávné legendy, pochází někdy z 12. století. Tristan je ve skutečnosti člen královské rodiny, bohužel ale je vychováván tedy někde jinde. Dostává se ale ke králi Markovi, což je tedy poté jeho strýc. Král Marek se chce oženit s krásnou zlatovlasou panou Isoldou, a tak Tristan vlastně jede a Isoldu mu vybojuje. Když se vrací zpátky, tak na lodi Tristan i Isolda se napijí vína, oni neví, že je to čarovný lektvar lásky. A tak se tedy do sebe zamilují, což je samozřejmě problém. Isolda se vdá za Marka, ale manželství šťastné není, schází se poté s Tristanem. Když jsou odhalení, král je vyžené, následně se potom pro Isoldu vrací, chce jí zase zpátky. Tristan onemocní, umírá. Když ho Isolda potom nachází, tak žalem vlastně umře na jeho těle. To můžete vidět na obrázku. Vrchní obrázek ukazuje ten čarovný nápoj a vedle máme další obrázek, který doprovází vlastně ten text. To byly nejzákladnější eposy ze starověku, které bychom společně měli znát. Jako vždycky přidávám zdroje, samozřejmě můžete se kouknout na Wikipedii.